A cena společnosti Japavo byla odstartována. Celkem 14 účastníků odstartovalo do tohoto vytrvaleckého dostihu. Tempa dostihu se ujímá Austin, dále je tam Četník, Golden Irene, následuje Delifo, zvnějšku Rendeta, Scotty, dále Duke a Ardua, následuje Luxana Almány, pole uzavírá Vinis Luna. Oni mají před sebou ještě téměř celá dvě kola, v čele dostihu je v tuto chvíli Rianika. Rianika a Delifo. Dále potom Austin, Četník, Scotty uzavírá vedoucí pětici. Golden Irene, Rendeta, Duke a Almany, Ardua, Luxana, Vitalita, Baroza a se ztrátou zhruba 4 délek na poslední pozici cválá Vinis Luna. Delifo ze stáje KK Metal, akciová společnost, tuto chvíli v čele. Rianika na druhém místě, třetí Austin. Na dalších pozicích cválají Četník, Duke, Scotty, Almany, Luxana, zvnějšku Rendeta a Ardua. Ale Duke následuje Vitalita, Baroza a Vinis Luna. Koně mají za sebou zhruba 1400 metrů. V čele dostihu je Delifo, v sedle Tomáš Vodrážka, dále Rianika, Četník, Luxana, Golden Irene na bariéře, Almany a Austin zvnějšku. To je ta první polovina, ale potom Rendeta, Scotty, Baroza, Duke, Vitalita a Vinis Luna. Ještě zhruba 1500 metrů do cíle a v čele Delifo, Rianika cvála na druhém místě. Dále potom Četník, zvnějšku Ardua, Golden Irene na bariéře Luxana. Následuje potom Ardua. Na začátku protilehlé rovinky udává tempo dostihu Delifo. Delifo, Rianika, Četník, vedoucí trojice, Luxana a Almany. Dále potom Golden Irene. Ardua, Rendeta a Austin, Scotty, Baroza, Duke a se ztrátou Vinis Luna a Vitalita se propadla na poslední pozici. Na konci protilehlé rovinky ve vedení stále Delifo. Luxana se posouvá v tuto chvíli na druhé místo vnitřní stopou. Změšku je tam Rianika, úplně změšku Almány. Golden Irene, Četník pomalu odpadá, naopak Ardua se posouvá k vedoucí pětici. Rovněž tak Rendeta. Koně máme v závěrečném obloku před cílovou rovinou a tempa dostihu a vedení převzal Luxana s Jaroslavem Miškou. Luxana bude jako první točit do prostoru cílové roviny. Golden Irene ze třetí pozice útočí ještě na druhou pozici, kterou má Almány. Dále Delifo, Rianika, zvnějšku Ardua a Duke 200 metrů před cílem. Luxana suverénně v čele. A Luxana s Jaroslavem Miškou si běží pro vítězství v dnešním osmém dostihu ceně společnosti Japavo. Luxana první, na druhém místě je nakonec Golden Irene, třetí Almány, Duke, Ardua, Rendeta, Rianika, Vinis Luna, dále potom Delifo, Austin, Četník, Baroza, Scotty a Vitalita.